Zdravím všechny pařany, který si divenem k nás zdrývá z Fimlar, vítejte u dalších map od odběratelů. A koho to tady dneska máme? No, to se třeba dozvíme. Takže, ahoj Fime, tvůj úkol, dostaň se z podzemí na povrch. PS, ten díl s Annie Oli byl super, jo, to jsem rád. Hraj na peaceful, nebo jak chceš, takže peaceful. Pravidla nečítuj, checkpoint je lomeno spawn point. Spawn point? Jo, funguje. A uložíš pozici, aby se měl lehký, jo, beru. Tvůrce, cesta z podzemí, kanál, kytar 22. Tak a jdeme na to, první parkour. To je moc hezký teda. Oh, profík. Jo, tyjo, viděli jste to, já to proskákal. Oh, parkour master. Najdi poklad do dveří. Já nevím, jestli, ne, není nic bloky. Tamhle něco dole vede. Aha, tam nic není, ale. To je jenom zdržovačka. Možná, kdybych hořel, tak abych si sem skočil. Co tady něco? Jo! Páčka, sem. Další parkour. Vidím tu lávu. Ne. Dobrý, jsem tu. Co to, to nějak dlouho trvalo? O, to radši umřu, než aby tady ještě chvíli to, se to... Ne. Sakryš. Co je? Ne. Dobrá. Ho, dobrý. Vězení. Najdi klíč u vězňu. Já jsem polož klíč. Ne. Hele, Ender Česka. No to asi těžko, že? Ne. Hele, furnejska, ne, piston, hele, čestka. Máme tady lever, co to bylo? Mám halušky. Už jsem myslel, že tam něco proběhlo. Tady jdem někam dolů. Ježišemaria. Spawn point, to bude láva. Když jsi natočil první video z CNKčka? No, že to nebylo 25.10., bylo to dřív. Jo, správně. Když jsi nahrál poprvé mapy od fanoušku, to už je před rokem, takže tady. Správně. Hiu, super. Co máme tady? Poslední otázka. Kdo stvořil tuto mapu? X-Frost X nebo Fimlar? No tak to asi těžko, to bych o tom něco věděl. Správně. Hoho, ach jo. Spampain. Ty jo. Teď konc mi to jde. Ty jo, parkour, viděli jste to? Parkour Master Fimlar, jo? Tak a zlatý hře večera, bludiště. Tady ne. Jdeme tady. A konec, začal si cestu ven. Co máme tady? Ježišmarja, vejška. Tak jo, takže tady budu takhle chvíli líst. Budu toho dělat bordel. Protože mě to baví. Už zda bych to zvládnul ještě, ale... Ne, já to jsem zbrklej. Hele, jsme asi venku, protože to je lapis. Ne, vlna, to je vlna. Co to je? Jo, všechno, ahoj Fime. Hele, tady sníh. Doufám, že jsi z mapu užil a nezlobilo se. Když tak, dej můj kanál do popisku videa. By Frost X. Cesta ven, chceš další mapu? Určitě ne, ale díky za tuhle. A PS stavět neumím. No vidíš to. A nakonec si to postavil i... Ne! Tak jdu po cestě. Voda nějaká. Tady je redstone. Tady. A ty jsi vzal game... Jo, tady, aha, dobře. Takže to je ono, to jsme asi teda už dodělali, takže já... X-Frost X, děkuju za to, že udělal pro mě mapu. A pokud i vy si chcete tuto mapu zahrát, tak určitě ji najdete v popisku videa. No a to bude už teda doopravdy pro tuto mapu všechno. Takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar, uvidíme se u dalších videí a čau a...